V měsíci květnu proběhl na základní škole Smetanova projekt s názvem Poznáváme Hlinsko. Formou různých vycházek, exkurzí, výtvarných a slohových prací, slovních úloh či rozborů se každá třída věnovala různým zajímavým místům, lokalitám a konkrétním objektům v Hlinsku. Trefně si akci nazvali sami prvňáci a to putování za poklady Hlinska. Mezi vybraná hlinecká místa patřil například historický areál Betléma, budova radnice na Poděbradově náměstí, také nádraží a blízká Matulova vila, celý integrovaný záchranný systém a z přírodních zajímavostí to byly například rátajské rybníky nebo místní památné stromy. Cílem tohoto projektu bylo poznávání Hlinska a jeho nejbližšího okolí orientace ve městě a okolní přírodě, poznávání historie úzce spjaté s městem Hlinskem, ale také současný život ve městě, jsou náležitost s rodným městem a hledání zajímavých, důležitých či krásných míst. Na závěr tohoto projektu vznikla ve vestibulu základní školy Smetanova výstava fotografií, výtvarných a literárních prací žáků. Výstavka o přestávkách láká nejen žáky školy, aby si prohlédli svá dílka či výtvory spolužáků, ale zaujme jistě i návštěvníky školy. Základní škola Smetanova děkuje za vstřícnost a spolupráci všem, kteří se podíleli na zdárném průběhu této akce.